Šahoj, čas dara na zdaru dalšího Lemplova lemplení ve hře SnowRunner. Haha. Hele, máme tady dvě věže dva. Další úkol. Proč jedu tímhletím zvěrstvem? Úplně naprosto jednoduchý. Potřebuju totiž odvízt dvoje kovový trámy. No, a jelikož úplně nemáme moc paliva, tak nejdřív pojedeme tímhletím. Derry Longhornem, nebo co to je, nějaký speciál. A dojedeme tam, kam dojedeme. Vytankovali jsme všechno palivo z naší zahrádky. A pokusíme se doručit tyhle z ty kovový trámy dvakrát. A potom si vezmeme Azova Atom. To je to auto, který jsme začali v předchozím díle. Dali jsme za něj vlek a dali jsme na něj DLCčkový pneumatiky. To znamená, že my vlastně jako v podstatě zkoušíme DLCčkový auto a plus k tomu zkoušíme DLCčkový pneumatiky. Tohleto auto ještě zatím není v tuhle chvíli přezutý na těch DLCčkových pneumatikách, ale postupně, tak jak se mi bude dostávat, jak se mi budou dostávat auta do garáže, tak postupně začneme ty auta přezouvat na ty DLCčkový pneumatiky. Protože to, co jsem zkoušel, tak to zatím vypadá, že ty pneumatiky mají daleko lepší záběr než pneumatiky, které jsme tam doteďka používali přímo ze hry. Tak jo, takže můžeme tady spustit, nebo respektive pustit se do průjezdu hromady bordelu, která nás tady čeká. A nesmíme to samozřejmě převrátit, tak jako vždycky, ale já tam zkusím dát normálně háčko, ať se s tím popere. Kravál, je to teda úplně šílený, neskutečný z toho auta. Ale jak já říkám, ono to nějak dopadne. Počkej, a teďka mě napadá, jestli najedu blbě. Ne, dobrý to je. Joj, počkej, automat. Musíme to trošku rozjet. Tak, dáme tam hnedka rychlej převod. Flákneme tam zpátky automat, protože ono to aspoň zařadí hnedka čtvrtou rychlost. A já jsem jako teďka se rozhodl, nebo teďka, před chvílí, jak jsem tady přejížděl s těma autama, s tím, že si to jako připravím na natáčení, tak jsem se rozhodl, že my si začneme vybírat auta, které budou úplně jako nejlepší a nejrychlejší, protože pomalinku, ale jistě, se blížíme do finále této šílené mapy s tím, že ty vedlejší úkoly budu prostě plnit v rámci buďto streamu na Twitchi, anebo se členy, tak jak jsem to sliboval, předtím, jenom se k tomu musím prostě časově nějak dostat a dokopat. Ale OK, tohle je strašný řev. Tohle auto dělá hrozný bordel a hrozný kravál, říkám to furt. Ale je prostě patří k těm jako lepším tady na té mapě. Protože jak jsme si říkali, tak ne každý auto je vhodný na určitou mapu, jo? To znamená, že auta, které prostě fungují na téhle mapě, tak nebudou fungovat na jiné mapě. Tak nějak jsem to jako vysledoval a tak nějak si myslím, že to budu asi zmiňovat ještě v dalších mapách, protože bude další čtvrtá sezóna, nebo respektive už čtvrtá sezóna je, to znamená, že nás ještě pár map čeká a budeme se vracet ještě ke starým mapám, který buď to jsem ještě nezačal jezdit, a nebo jsem je nedokončil. No, ale to samozřejmě teďka předbíhám, k tomu se samozřejmě ještě dostaneme, tak. Hele, a on vůbec jako nechce jet, jo, nepodřadil, pětka je tam furt, takže dupej to tam, kámo, počkej, kam já to jedu? Já jedu asi trošku blbě. Tak. Jasně. Super, tady doprava. Asi úplně řadit nebudem, protože tady je spousta takovýho všelijakýho bordelu a já mám strach, abych to tady nepřevrátil, protože znáte mě. Já jsem schopný to převrátit i tady na té rovince. Takhle, tady hned to vezmeme doprava. Hala. Kámo, ale jeď jako. Ty krása. Tak teď jsem se docela spařil jako až v trenka. Mám teďka mokrý trenky. Hele, tady to vezmu doleva. To je jasný. A mělo by to být doručený k té druhé věži. Tady tu věž už máme hotovou, tu máme opravenou.
tu jsme dělali v předchozím díle. A teďka budeme dělat tady tu vpravo. Tak jo, hele. Šup. Kovový trámy. Zabalit náklad. Druhý kovový trámy. Super. Vypnout motor. Zvládli jsme to, hele, s palivem. Super. A teďka, tadyhle máme připravenou Tatru. A za tou Tatrou my potáhneme toho Azova. Jak jsem zmiňoval, Azov Atom. Tak, počkej, akorát, že já to musím odbrzdit, protože já nevím, jestli oni už tu chybu opravili. Tak, zapneme tomu všechny kola. Zapneme motor. Ty krásu, se to ani nehne, jo. Co to je? Tam byl nějaký bordel. A mě mi neříkej, že to tam převrátím, ještě jsem ani nevěděl. Jo, dobrý, odskákalo to. Super. Tak, teďka si budu muset nejspíš tohle to zkrátit. Ale já bych to možná ještě odpojil. Mně je totiž divný, že ten Azov nejede. On bude zabržděný. Tak. Mít auto, Tatra. OK. Tak, a teď můžeme vyrazit. A myslím si, že teď už to pojede. Jo, už to jede tak, jak má. Super. Takže my vezeme dvoje betonové desky a dvakrát nákladní kontejner na vlaku. Je. Ty krásu, to Tatra dostala za uši. Jo, teď mě tady asi potlačí nejspíš. Super. Jo, ten vlek, koukám, tam najíždí na ten bordel, co jsem úplně nechtěl. No, jako cesta zrovna dvakrát krátká není, jo. Hele, Tatra a Azov. To je prostě úplně ta nejlepší kombinace, co může být. Akorát, že ta Tatra teďka zatáčela. Ale já si uvědomuju, že jako teďka berem samý takový auta, který dělají fakt jako bordel, jo. A doufám, že ten zvuk je jako v pohodě, že mě dobře slyšíte. Ty krásy, hele. Šup. Myslím si, že tohle je taková jako nejhorší část celé trasy. Jakmile to projedu, tak už budu v klidu. Tak. Já jsem to totiž úplně zvoral, že jo. Prostě jedu třípozicovým autem a ještě k tomu vlek a mně prostě nedošlo, že ty betonové desky zaberou dohromady 4 pozice, no. Tak to se jako úplně nepovedlo. Hele, zkusíme tam dát háčko. Asi se to nějak jako rozjede. Jo, ono to docela jede. Fakt to docela jako dost dobře jede. Nejsme jako zrovna dvakrát pomalý úplně. To je paráda. Ale to si myslím, že tam budeme jako hodně rychle. Palivo nějaký máme ještě na Azovu nahoře. Ale jaký je rozdíl mezi tím, když dám automat? Tak jsme pomalejší o dost. No, nevadí. Sice máme vyšší spotřebu, ale zase jsme o dost rychlejší. A já si musím jako hodně najíždět, protože jinak to tady nevytočím, že jo? Tak, hele. Tady do toho bordelu teďka. Musím se protáhnout kolem toho bagru tady. Což doufám, že se mi povede. Ups. No a ta Tatra je taková trošku jako skákavá, houpavá, jo. To já říkám jako furt. No, ale vypadá to, že bychom to možná mohli dát. Tak. A tam dám automat. Jsme fakt jako pomalí. Chcem být rychlejší. Jinak, tahle ta Tatra už má DLCčkový pneumatiky. A samozřejmě Azov Atom má taky DLCčkový pneumatiky. To znamená, že s pneumatikama jsme tady v tom případě jako úplně naprosto v cajku. A ono je to fakt strašně pomalý. Nic nevadí, jak se můžeme aspoň kochat krajinou. Tak, hele, tamhle
Když se podíváme, tak ta věž už nám jako čoudí, jo. To znamená, že ta věž jako funguje. A teďka zprovozníme druhou věž. Pokud tam dojedeme teda. Někdy, možná. V budoucnu určitě. Tak. Ale to je paráda na to koukat. Kdyby to jezdilo samo, bylo by to ještě lepší. Ale to si můžete vychutnat vy jako diváci. Že to nehrajete a že z toho nejste úplně na nervy, že vám to nejde. Takhle, co se stane, když vypnu AVDčko? Nic, sníží se mi spotřeba jeden full stejně. To je dobrý. Tak. Se divím, to je fofar. Ale jak tak Tatra krásně kopíruje ten terén a ten Azov úplně to samý. Tak, zapneme všechny kola. Protože tady už najíždíme do bordelu. Možná bych se ještě zkrátil to lano. Tak, popostrč mě trošku. Jasně. Tady pojedeme doleva. Hele, už máme problém. Tak, teď můžeme aspoň porovnat Tatru s Atomem. Nebo respektive Azov, Tatra, Fénix, Atom. Azov, Atom. To je takový docela dobrý název. Hele, a uvidíme, kdy nás bude tlačit a kdy ho potáhneme. Já si myslím, že ono je to takový jako vzájemně vyrovnaný. Tak. Pojď, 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 kámo. Yes. Tak, dáme si tam háčko. Ne, nedáme. Potom se začne dusit. Zkusíme teďka. Ne. Tak bohužel. Na háčku tady v tom bordelu nepojedeme. Co se dá dělat? A my musíme hlídat ten vlak. Aby jsme ho nevysypali. Tak, a jdeme se do toho pustit. Jdeme směle do toho, do terénu pěkně. A teď můžeme porovnávat. Já si myslím, že oni tyhle ty auta, v tyhle ty konfiguraci, ve kterým je teďka mám já, to vám třeba udělám nějaký speciální video. Takže v téhle konfiguraci ty auta jsou úplně nejlepší. Je teda pravda, že nemám úplně všechno vylepšení, ale na tom samozřejmě taky zapracujeme. Tak, dobrý. Hele, tady se tý Tatře úplně nechce. Azov zasahuje. Znova zasahuje. Tak, teď se Tatra rozjela. Dobrý, hlavně ten vlek musíme hlídat. My jsme ho nevysypali. Tak. My jsme objeli ten šutr. Lucina, ale já tady dělám kraviny teďka. Tak. Já točím doprava doleva úplně nesmyslně. Musíme hlídat ten vlek. A mě jako ten Atom, prostě s tím vlekem. Úplně pecka, to prostě nemá chybu. Tak. Už nám moc nechybí. Už jenom kousek a budeme tam. Tady bacha na ten strom. Se nám tam mohl seknout ten vlek. Tak. Dobrý. Tady projet kolem té skály. Tady ty šutry nejsou zrovna dvakrát úplně bezpečný. Tak, dobrý. Tady další šutr, ten jsme odhodili kolem. Počkej, ten vlak se nám nějak moc hejbe. Dobrý. Tady nám ta Tatra úplně nezatáčí. Tak. Dobrý, vlek statečně drží. Tady si myslím, že nám úplně nic nehrozí. Krom toho, že se zapíchneme předkem. To je docela častý tady u těch dvou aut. Hele, Azov zasahuje. Jo,
Tak ten Azov má trošku, tyjo, teď to vypadalo, že to převrátíme. Azov nás tlačil. A teď Tatra tahá. Hele, já to asi odjezdím ten zbytek tý mapy s těma dvouma autama, člověče. Tohle vypadá jako docela slušná kombinace. Možná bych si dovolil říct, počkej, já jdu blbě. Možná bych si dovolil říct, že ani ten Mac není tak dobrý. Tak, trošku zpátečka. A jeden. Tak. Je. Tatra utrpěla zranění. Tady bacha na vlek. Jo, tady je to samý šutr. Kámo, ale jeď, přece se tady nezaseknu na nějakým šutru. No, tak teď mi spíš jde jako o ten vlek, no. Co udělá ten vlek, až najede na ten kámen tam. Ale dobrý. Přeskákal to. Tak, teďka přeskákat tady úplně to nejhorší. Tady jako to úplně dobrý není. Ty krásy tady neprojedu nebo co? Mě to nechce pustit z té koleje, vyjet. Tak, dobrý. Já jsem se tady šprajcnul. Ty krásu. Dobrý, projel jsem to. Hele, ale on se mi tam seknul. Děláte si srandu. Tak pojď. Pojď, co ten vlek? Projede to? Jo, dobrý, super. No. Tady už se nám snad nic nestane, člověče. Hele, tady už jenom dojet k té věži. Člověče, my jsme to stihli za 17 minut splnit tenhle ten úkol. To bych do toho vůbec neřekl. Hele, já to tady odpojím. Tak. Správa nákladů. Vyměnit auto. Azov. Tak. Tím si najdeme tady zprava. Yes. Betonové desky. A nákladní kontejnery. Yes. A věř, že máme hotový 18 000 doma. Tak, to je úplně pecka. Hele, já bych možná si dovolil tady udělat takovouhle fotečku. Ta-ta-da-da. Víš, počkej, on nám prší. Já chci to. Jasnou oblohu. Tak. Dobrý. Fotku máme. A já moc krát děkuju, že odebíráte, lajkujete a komentujete. Schválně mi napište názory na tyhle ty auta. A zdar u dalšího videa. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.